Zdraví vás Václav Švihlík, tak vás vítám v novém desetiletí a chtěl jsem se vás zeptat, která rouška se vám víc líbí. Tohle, to, jak jste viděli, je Radegast, moje oblíbený pivečko. A ještě mám jednu pivní, dostal jsem od Renátky k Vánocům a ty se vám ukážu za chvilku. No a tady mám druhou roušku. Vidíte, pivní půl litříky. A tahle je ze stříbrem, jo? Takže je nějaká účinnější než ta Radegastová, která je jenom opravdu kus hadříku, kus látky, než to tady má v sobě nějaké stříbro. Takže asi ta. Je to hrozný nezvyk natáčet sám sebe. Nevím, že to někoho baví dělat to celý hodiny, že třeba dělá dlouhý nějaký pořady a kamera je pořád zamířená na něj. Já na to teda zvyklý nejsem. Takže jsem rád, že teďka už budu filmovat jenom okolí. A když je to nový desetiletí, tak se půjdeme někam projít, jo? Co byste řekli třeba takový břevnovský hřbitov? Není to krásný tip na procházku? Já myslím, že jo. Takže zatím čusbus. Tak jak se to říká, že by člověk měl vykročit tou nohou, že jo? Tak levičáci asi vykročej levou z baráku na nový rok. A pravičáci pravou, že jo? Tak Švihlíku, hlavně si tu nezapomeň klíče. Takže, tadyhle někde je ten práh. A kupředu pravá. A ještě jednou pravá. A ještě jednou. Tak, to stačí. Tak vás vítám na Kozím náměstí na Praze 1. Poprvé v tomto novém desetiletí. Tady je krásně uklizeno, vidíte to? Vidíte ten pořádek, jaký tady dneska máme? To je asi tím, že tady nechodí uklízet ta malá šedivá metařka plná nenávisti. Hele, naši romští spoluobčané, kteří často tvoří posádku vozů sypajících koše, tak se krásně postarali i o to, že jsou vysypaný koše. Já co jsem to chtěl říct, no, že tady nezametá ta nenávistná bába, malá šedivá, protože to by to tady takhle hezky nevypadalo. Takže to je zatím z Kozího náměstí asi všechno. A jede se na ten hřbitov, jak jsem slíbil, jo? Takže zatím čusbus trolejbus. Tak dobrá zpráva je, že Praha i v novém desetiletí ve 20. letech vypadá pořád hezky. Dokonce bych řekl, že je hezčí než Vídeň. O trošku, no. Vídeň je taky moc hezká, ale ta Praha přece jenom asi se mi nějak líbí o trošku víc. Ale nejdůležitější, co dneska pro mě je,
je ten den 1.1.2020, protože po skoro 50 letech, a jestli mám být úplně přesný, tak je mi 48, takže po 48 letech teda jsem se dožil toho, že můžu konečně říct, že začínám, že jsem se probudil do desetiletí, ve kterým už není naživu moje matka, jo. Protože v 70. léta, to je jasný, že to máma byla, protože já jsem se v 72. narodil, jo. Ale v 81. už jsem si mohl říct, ach jo, nový desetiletí a máma je pořád tady. Potom přišly 90. léta. Jo, to, kdyby máma nebyla, tak by mě nevyhodila z bytu, že jo, takže tam už to bylo tuplovaný smutek, jako jo. Ach jo, ta moje máma ještě žije, zase v novém desetiletí. Pak skončilo tisíciletí a matka pořád žila. To prdele, to byla situace. 2001, jo, to bylo další desetiletí, začínalo 2001. Potom, po dlouhých deseti letech, rok 2011. A co jsem si mohl říct, když jsem vylez z baráku ven? Ach jo, nový desetiletí začíná a matka stále žije. Jo, ale teďka konečně, a děkuji ti, pane Bože, někde tam na těch nebesích, jo, že jsem se dožil dne, kdy můžu říct, začíná nový desetiletí, začínají 20. léta. Sice už jsem starý pán, bude mi 50, ale dožil jsem se toho. Sice bych to uvítal, kdyby se to stalo třeba o 20 let dřív, jo. Třeba hned v tom roce 2001 by to bylo hrozně fajn. Ale pořád je lepší někdy než nikdy. Takže děkuju vám nebesa, děkuju. Já jsem se dožil toho, že už můžu říct, že ta moje zasraná, skurvená matka nežije. Což zatím tady na Malostranský asi ukončíme. Počkáme si na 22, která mimochodem tady jezdí od té doby, co jsem na světě, a možná ještě díl. Malostranská, Břevnov, Vypich, Bílá Hora. Takže zatím čusbus, trolejbus. Tady jsem chtěl vám, holčičky moje milovaný, ušatý, ukázat, kam jsem chodil na první stupeň, kam jsem šel do první třídy 1. září. A jestli pak byste uhodli, holky, jaký to byl rok, kdy šel Venda Švihlíku do první třídy. Nevíme! Nevíme! No jo, tak já už taky někdy musím trošku zalovit v paměti. Představte si, že to bylo 1. září 1979. 1979, opravdu. A teď je 1.1.2021. Takže letos, až bude zase září, až zase začne školní rok, tak to bude kolik? To už byste mohli spočítat. Ne, 42. A ty kolik říkáš? Ne, taky 42. Ano, holky moje, letos v září už to bude 42 let, co šel Venda Švihlík do první třídy. A když se člověk otočí od té základky na druhou stranu, tak tady je Břevnovská poliklinika a musím vám říct, že vypadá pořád stejně. Já jdu tadyhle k té sošce, tam to video stopnu, protože ta soška už tady byla, když jsem já byl malý chlapeček. A nikdo ji nezničil, představte si to. Žádný vandal.
Tak to je až neuvěřitelný, jakýma věcma se člověk může vrátit do minulosti. Jo, ani nemusíte chodit do muzea. Vyserte se na muzeum a občas zaspomínejte na to, co jste znali z dětství a zkuste si zjistit, jestli to třeba ještě nestojí. Já vím, že někdy už to asi nenajdete, jo, ale já jsem tadyhle ze svého dětství vzpomínku našel. Tak jsem tam dal myšičky. Tak to asi stačí, že jo? Jdeme se podívat ještě, já vám ukážu, kde bývalo kino, jo?